Nacházíme se na pražském Žižkově, kde mám pro vás nedaleko odsud krásný byt o dispozici 1+1. Tak se na něj pojďme podívat. V bezprostřední blízkosti stojí rozhodně za zmínku i park Vítkov, který je parádní nejenom na procházky, ale i na sportovní vyžití. A nebo si můžete jít s přáteli udělat piknik. Ať už toužíte po investiční příležitosti nebo startovacím bytě, tady se vám bude líbit. Tak si zavolejte o prohlídku. Těším se na vás.